Zvelebování obce napomáhá k jejímu rozvoji a přispívá také k tomu, aby se zdejším občanům v místě dobře žilo. Právě proto, že je to práce dlouhodobá a na přípravu náročná, je radost kvalitního výsledku více než zasloužená. Důvodem ke spokojenosti může být pro obyvatele Prušánek 6 investičních projektů, které vám představíme v následující reportáži. Jedním z těch ukončených záměrů je nové parkoviště, které se nachází naproti obecního úřadu a jehož rozpočet činí 2 480 000 korun. Jeho účelem je posílit parkovací kapacity při zvyšování počtu aut v obci a také dostat parkující vozidla z nové návsi. Jak probíhal jednotlivé práce, jak jste spokojen, jak byste investici zhodnotil? Proběhlo to podle plánu, nastalo, jako to bývá u stavebních aktivit, tak nastaly trošku komplikace ze začátku kvůli podloží, ale postupně se to všechno podařilo překonat a proběhlo to, myslím si, velmi dobře a výsledek stojí za to. Kolik je tu nových parkovacích míst? Jestli se nemýlím, tak jich je 29. Ale pletuli se plus minus jeden, tak budeš mi odpuštěno. Projektem, který je naopak v počátečním stádiu realizace, je budoucí multifunkční prostor za kostelem. Předpokládaný závěr výstavby v celém rozsahu je konec příštího roku. Stavba je hrazena z obecního rozpočtu, který je ve výši 5 270 000 korun. Tady se buduje největší akce letošního roku. Je to akce dlouhodobě plánovaná, v podstatě 3 roky se chystala a začala před několika málo týdny. Jedná se o budování multifunkčního slavnostního areálu v místě nazvaném Za kostelem a jeho cílem nebo finální podobou by měla být taková velká klidová zóna, včetně parku, s propojením prostoru Za kostelem kolem kapličky, a vlastně vznikne velký nový park, jehož dominantou bude taková dřevostavba, takový velký altán, takový přístřešek. Účelem toho nového areálu nebo i toho té stavby vlastně bude možnost pořádat, jak jsem říkal, ty venkovní kulturní akce, dále pak různé typy obřadů, ať už svatebních, případně smutečních. Dále tam bude možno prostě jen tak relaxovat s výhledem na Pálavu. Prostě mělo by to najít využití právě pro takovou pohodu, pro klid, protože se jedná o klidné místo, jedná se o místo, které je nedaleko hřbitova, takže i pro návštěvníky hřbitova se tady můžou zastavit a posedět chvilku. Co jsem ještě nezmínil, tak součástí toho areálu, jak jsem řekl, bude park, bude ten nový altán, zároveň bude zrušena tady ta zeď Za kostelem a celý ten areál Za kostelem bude propojený i s kapličkou a i s těmi místy, které dneska jsou Za kostelem poměrně stísněné. Ta rekonstrukce se bude týkat i hřbitovní zdi, která bude nahrazena novou zdí, ve které bude umístěno kolumbárium, což je místo takové ty kaslíky pro urny. A dále v rámci celého toho projektu proběhne rekonstrukce chodníků na hřbitově. Ten areál bude standardně neprůjezdný, to znamená, bude samozřejmě možnost tam projet, ale jinak bude pouze průchozí, budou tam nějaká brána nebo závora, nevíme ještě úplně přesně. Aby se ten areál stal z obou stran přístupný, tak chceme jako další krok provést rekonstrukci té cesty, která vlastně povede k tomu parkovišti, jak jsme byli před chvílí, a dál potom do ulice Dlouhá. V předchozí reportáži jsme vás informovali o stavbě nové cyklostezky, vedoucí z Prušánek do Nechor, přičemž propojení ulice Nechorská a cyklostezky samotné tehdy nebylo dokončeno. Nyní je výstavba kompletně hotová. Rekonstrukce poslední části stála 190 000 korun. Na novou cyklostezku jsou velmi, velmi pozitivní a milé reakce, jak teda od občanů Prušánek, tak od návštěvníků Prušánek, kdy si skutečně velmi pochvalují tady tu novou věc, která vede bývalou hlubokou cestou, takže je to vlastně stezka v takové kotlince, obklopená stromy, takže i v létě se jde pěkně ve stínu, v klidu, bez provozu, jenom ptáci cvrlíkají kolem, takže je to moc pěkné. Jsem velmi spokojen a jak říkám, neslyšel jsem
nic negativního, naopak ty reakce od lidí jsou velmi, velmi příznivé. Při realizaci jednotlivých projektů je nutné zohlednit hned několik aspektů, přičemž jeden z těch nejzásadnějších je také ekologický dopad. V souladu s přírodou byla řešena také investice do obnovy místního rybníku, která stála 1 milion 984 tisíc korun. Projekt byl z 95% hrazen dotací ze Státního fondu životního prostředí a Jihomoravského kraje. Investice je dokončená. Ten projekt se jmenoval obnova retenčních schopností dolní nádrže na toku Lučnica, myslím, že to byl tak oficiální název, kdy, jak jsem to říkal na jaře, jsme se tady potkali, tady v minulosti býval rybník, který před 30 lety byl zaplaven bahnem, pak tady vyrostla taková náletová křovinatá buš. Leta letoucí to tady tak nějak žilo svým vlastním životem, až tedy jsme se rozhodli, že tu nádrž obnovíme, což se podařilo, vidíte za mnou, dílo je to velmi hezké, nicméně, jak všichni vidíme, něco málo tomu chybí a to je voda. Takže doufám, že ta voda přes zimu skutečně nateče, tak jak se předpokládá. Jinak samozřejmě ten účel, ten nádrže není rybník, ale je to, jak ten název sám tam pravil, je to obnova retenční či zádržných schopností. To znamená v případě, že by nastaly nějaké přívalové deště nebo nastala ta situace, která byla tehdy v tom roce 86, kdy došlo zaplavení toho původního rybníka, tak ta kaskáda těch poldrů, na které jsme se taky dívali v minulé reportáži, tak ta by vlastně měla zabránit tomu, aby se něco takového opakovalo. Nicméně samozřejmě budeme velmi rádi, pokud přes zimu, a všichni tomu věříme a doufáme, že přes zimu se to Klučnica zase s nějakým způsobem zbrchá z toho strašlivého katastrofálního sucha, kdy vlastně celý ten tok poprvé v historii úplně vyschl až od pramene. Takže doufáme, že se přes zimu obnoví a že nám ty nádrže zase napustí vodou. Nechody jsou unikátní prostor vinných sklepů, který se nachází nedaleko za obcí Prušánky. Jak mezi místními, tak především turisty se těší velké popularitě a tak se vedení obce rozhodlo k postupné rekonstrukci. 3 miliony 60 tisíc korun bude stát oprava dvou uliček. Jak já vždycky říkám, je to tak, jak má Praha zlatou uličku, tak Prušánky mají Nechody. Je to prostě záležitost, která sem láká turisty, Prušánky jsou tím známé, jsme tomu rádi, že tady tu oblast máme a tudíž jsme se rozhodli jako zastupitelstvo, že tato oblast si zaslouží rekonstrukci, což jsme viděli už v minulé reportáži vlastně, jak jsme hovořili o té nové cyklostezce Nechorské, tak tady už máme zrekonstruovanou jednu ulici a letos, ještě do konce roku, chceme začít, nebo už začínáme s rekonstrukcí dalších dvou uliček, které vidíte tady, jednu z nich vidíte za mnou. A celé toto dílo by mělo být dokončeno zhruba do konce března, nejpozději. Záleží samozřejmě na vývoji zimy, jak bude mrznout, jak se bude dát pracovat. Celé jsme to museli posunout, vlastně ten začátek prací jsme museli posunout kvůli vinobraní, abychom lidem umožnili si sklidit v klidu úrodu a všechny ty práce, které vyžadují nějaký transport do sklepa nebo případně ze sklepa, tak aby jsme tou rekonstrukci nepřekáželi. Takže teď asi už je ten správný čas k tomu, aby se začalo, a tak se tedy začíná. Je to zase projekt na rozdíl od cyklostezky a od té retenční nádrže, kde byly poměrně pěkné dotace, 85-90%, tak na tuto část dotace žádné nemáme. Zkoušeli jsme něco, ale neuspěli jsme a tak jsme se rozhodli, že si to zase zafinancujeme z rozpočtu obce. Stále menší průtok vody v řece Prušánce vedl k postupnému nahromadění bahna. To byl hlavní důvod k rekonstrukci říčního toku. Jedná se o akci hrazenou z rozpočtu Povodí Moravy, jež činí 9 milionů korun. Jakmile bude renovace hotová, budou u Prušánky opět vysázeny stromy. Jsme na mostě přes naši řeku, přes náš místní tok zvaný Prušánka, jinak obyvatelé Prušánek mu jinak neřeknou než Struha, takže jsme u naší Struhy, kde probíhá opravdu
velká akce, kterou financuje a provádí Povodí Moravy, respektive neprovádí, ale má na to nějakou subdodavatelskou firmu. A jedná se o vyčištění a znovu prostě obnovení toho toku do podoby, jak by měl vypadat, kdy dochází k odbagrování obrovského množství bahna, které tam za ty roky bylo, taková ta smrdutá hmota. Takže to se vyčistilo a teď probíhá zpevnění břehů pomocí balvanů, jak to tady vidíte, a plus se tam vkládá taková folie tak, aby ta obnova nebo aby ta rekonstrukce v nějakou dobu zase vydržela, aby to bylo, aby se to nedělalo na řádově na několik let, ale na několik desetiletí.